Ještě si ji zastávej. Co teda, Radku, co? Prozrať nám. Je to píča! A ukaž jí to. A zítra jí to ukaž. Dito, já to vůbec nelitu, že si totální píča, skurvená. Co ještě mám říct? Že je kokot pojebaný. Kokot pojebaný. Co ještě? Kripl dementi. Pičus zajebaný. Už tě nikdy jsou vidět ty kriple zajebaný moc. Pičusu zajebaný. Pičusu zajebaný. Píčo zajebaná. Takže prosím, to je pan Radek Rosipál, je to tady ožralé prase místní. Pan Radek Rosipál to říká. Ano, ne, je to hrozný prase, prostě nadržený ožralý. Ale je to hrůz prostě. Ondra to nikdy neříkal. Odporný filcky, je to blbec, vůbec Ondra to nikdy neříkal. Jenom já, Radek Rosipál, že Dita je pěkná píča, skurvená, bla bla bla, já už nevím, jak to říct. Ano, prostě je to žena, která nedostává veškerých sympatií od tady od Radka, že ano? Jo, ode mě nedostává ani jednu blbou. Prostě tady poznáte mezi náma dvoma ten rozdíl, prostě někdo, kdo chlastat neumí a někdo, kdo chlastat umí. Já chlastat neumím, je on chlastat umí. Ano, jelikož němu se pletou slova a absolutně neví, co říká, jenže mně se pletou slova, takže já mluvit neumím, takže on mluvit umí. Ano, takže cokoliv budete chtět. A já Ditu nesnáším, on Ditu snáší, ale já... Kterého Ditu? Neznám žádného Ditu. Já znám tu píču Ditu. Prosím, to je žena, ta píča Dita. No, ta píča Dita. A ta kurva Dita možná. Ano, žena bez ženy, jako... Může bez muže. Píča bez jo, jako, chápeš to? Ta píča, nebo ta šulí, to je kokotina asi, že? Ano, je to festovní kokotina. Ale to je festovní kokotina. Nevím, co říká on, ale já tu Ditu prostě nesnáším. Jak mě řekne ahoj, já jí řeknu píčo, drž hubu a to mě nezajímá. Já už tu... se to nevejde na harddisk, potom až to budu před aby mi to... Na harddisk mě nezajímá, ale prostě já tu Ditu... Já Kigr, tebe snesu 4krát líp, jak Ditu. A to by vík nejradši Dito, tomu mě to svítí do očí. Dito, tomu nevěř, on kecá, on není taky hrdina, aby to řekl do očí. Kurva, Píče, jenom počkej, Dito, vole, jak mě se z očí do očí. Nenadávej dítě. Šulí nekokot, ale ty jsi ještě větší píča. Peťulko.